Tak já vás vítám srdečně, vím, že pomenže je tradičně největší zájem. Martin Kubec, legendární Svaťa Kotas, Deša Ciferský a náš španělský host Luis Gomez. Zkusíme říct něco zahrát a vy si mezi tím můžete rozmyslet, jestli máte třeba nějaké dotazy nebo něco takového, jaké chvály nebo něco takového. Zahrajeme Fireball Mail. Short sentence is metronome.
you know, I'm talking about music or roles, what kind of beside, you know, I mean, some also some other influences, maybe some players or other genres. Not exactly Earl Scruggs. Besides Earl Scruggs. Yeah, well, for me it's more modern, but for example, Tom Adams is one of my big influence about Earl Scruggs. You know, Jimmy Mills, but maybe for me Jimmy Mills is too aggressive, mm-hmm. but Tom Adams to me is so tasteful. Mm-hmm. Basically, what's the acceptable extension of Earl Scruggs in order to stay still in Brewer's tenor? What else besides the Scruggs makes the banjo still in the Brewer's boundaries? It's difficult boundaries. difficult to talk in any kind of music boundaries. I like to talk about blues or jazz. What is jazz? What is blues? It's difficult. To me, I love the instrument. I love Earl Scruggs, of course. And then it's kind of music you like. You know, I like a lot of different kind of music. And if talking about the right hand, you know, to me, it's, of course, Earl Scruggs, but Tom Adam, these people like Tom Adam, J.D. Crowe, you know, close to him. Tak otázku jsem říkal v češtině, ale odpověď byla odvojitě ta, že prostě nejdřív mluvil o tom, že metronom je pro něho nejzásadnější věc jako při tom cvičení pro začátečníky, ale pak když přišla řeč na to nějaký další jména, které by zmínil, tak řekl Tom Adams, významný banjista. Jim Mills, že je pro něho moc agresivní, jsem zvědavý, co na to řekne Martin. A ještě tam bylo jméno J.D. Crowe. Takže to jsou takové jakoby pro začátečníky možná nebo pro lidi, kteří vůbec jakoby s tím nepřišli někdo do kontaktu, tak jména, který by třeba Louis jakoby doporučil a něco zaměřit. Někdo dát další by měl k tomu, co... Máš? To byla těžká otázka, může jít. S takovými otázkami toho moc nenamluvíme, jako ne. Ten Scruggs je určitě prostě jasná věc, to si myslím, že... A s metronom taky, já bych trochu nesouhlasil s tím, že ten Jimmels je moc agresivní, který... Ale to je můj osobní soukromý pocit, to bych. Ale... It's okay. We'll take later. Tak si myslím, že prostě, že v tom Jimu Millsovi je všecko prostě, co tam má být. Je tam prostě, je tam spousta bluesových tónů, je tam spousta toho Scruggse, i tady toho modernějšího přístupu k tomu, takže pro mě, tak jak jsem postupoval od toho Scruggse, je to prostě pro mě teď hrdina. Řekněme. Super. Fadža? Já si myslím, že hrajte si, co chcete, a hlavně to hrajte v time. Já si myslím, že to je nejzásadnější věc. Prostě někomu se nemusí líbit Scruggs, že jo? Yes. A prostě to banjo je nástroj jako jakýkoliv jiný. Dá se na to zahrát klasika, dá se na to zahrát prostě cokoliv, takže... Prostě podle mě je důležitý ten timing, to nazdá. A kdyby jsme teda tě donutili říct nějaký jméno, které třeba tebe jako ovlivnilo, když jakoby jsi začínal? Tryška. Hodně. Jakože to bylo jiné úplně než to, co hráli ostatní, asi ne v té době. No, hlavně já jsem si myslel, že to je bluegrass, jo. To je ten bluegrass. Takže... Prostě tady nebylo dostatek informací o tom, co to je bluegrass, a když vyšel Heartlands, tak jsem si myslel, že to je bluegrass. Tak. Já si myslím, že na začátku je velmi důležité, abyste, keď se rozhodnete hrát na banjo, abyste začali ten nástroj vnímat. To znamená pohrávat se s tím nástrojem, brnkat si na něho, zkoumat, co ten nástroj dokáže samotný, a postupně se zoznamovat s tou technikou. To znamená, jak si vyberete tu našu vybrnkávací techniku, tu rolovací, tak v podstatě začneš studovat, proč ta technika je taká, jaká je, koupit si ten metronom a začít v podstatě cvičit. Hej, či to bude Scruggsova škola alebo někoho úplně jiného, nemyslím si, že je to velmi důležité na začátku, abyste uvažovali, že Scruggs je to nejzákladnější. Scruggs je jeden z těch mnohých, který prispel do toho nášho žánru určitým spôsobom, takže si myslím, že v podstate Scruggsova škola nie je Scruggsova, ale Billa Keysa, takže tam je veľká otázka, že čo vlastne znamená Scruggsova škola, hej.
pre nás hráčov, takže ja by som pristupoval k tomu týmto spôsobom a ja by som strašne veľa počúval na začiatku. Veľa počúvať a keď chcete hrať kvalitný americký bluegrass, tak proste počúvajte americké nahrávky a počúvajte amerických banjistov. A potom sa vám vykryštalizuje, že ktorý z tých banjistov je pre vás ten vzor. To znamená, že trebárs, ja som tiež začal triškom úplne náhodne, pretože kedysi sme mali len pásky nejaké, sme to kopírovali jeden od druhého a ja som netušil, kto na tej nahrávke je. Takže ja som zistil, že tiež som začal vlastne triškom, ale netušil som, kto to vlastne hrá nič. Takže ja by som si potom až postupne vybral tie vzory a v podstate pre mňa je takisto vzor Tom Adams ako pre Luisa, to je proste pre mňa ten taký ten top, čo mne sa strašne páči, ako jak on pristupuje k tomu rolu, jak to otáča a prečo s tým robí. Takže počúvajte veľa a skúste skúmať, čo ten nástroj dokáže. Niekto niečo k tomu má? Negácie? Nesúhlasím. Nic? Úspiech, no dobrá, tak dáme nejakú píseň ešte? Ne. Nejakú dlhšiu? Ne. Klidne bez pendia, že si? Zaspívaj. Tak čo, frkneme to? Ten hovosí, no? Tak dajme toho Jesseho, keď aspoň. Dospívaš Jesseho? Tak daj. Dospíj. Háčku? No. Háčku. D? Jesse? Jesse Jane. Rozumiem. No my sme sa rozhodli, že vám zahráme úplne tú najzákladnejšiu klasiku, ktorú poznáte aj z českej pôdy. Volá sa Jesse James a my sme si ju... Alebo ja som navrhol, že to dáme v B alebo v H. Takže bude to trošku asi trošku iné, bude to takéto agresívnejšie, milcovské. Ty nám chceš pomôcť aj s pevom, alebo nie? Len, OK. Instrumentálne aj refrén. We play also verse and also chorus. Like so, Jesse James and verse and chorus. Also, two of us. Sorry, my banjo is a little bit out of tune because it's a... I just came from the airport. Provali struny. Well, it's excuse. Always is out of tune. Používaj vždycky, že banjo rozhodne, tak říká, že si ho zatište. Thank you.
rôzne. Máte jediné možnosti, že Jason Davis, ktorý sú plachý na kúriť s váma. Plne sa pýtajte, nebojte sa. Úplne hotovo. Koľko z vás hrá na banjo? Koľko z vás, čo ste tu? Všetci? Alebo ktorý z vás? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ja si myslím, že veľmi dôležité je to, aby ste počúvali, skúšali hrať. A ak vás niečo trápi, tak je najideálnejšie vyhľadať naozaj niekoho, komu viete dôverovať a viete sa na neho obrátiť a radšej tú informáciu riešiť na začiatku, ako sa naučiť nejaké zlé chyby na tom úvode. Že keď sa naučíte na tom začiatku, alebo nabalíte na to hranie chyby, tak ten mozog si to veľmi často dokáže tak zafixovať, že sa to s vami proste ťahá celú tú hráčskú kariéru. To znamená, že ak máte určité otázky, treba hneď buď zájsť na nejaký taký workshop alebo súkromne sa s niekým dohodnúť, treba s hráčom, ktorý sa vám páči a nájsť si tú cestu k tomu, aby ste vyriešili ten problém už v zárodku, pretože ak sa vám to zafixuje, nabalí, tak podľa mňa to odstraňovanie problému je ďaleko náročnejšie, ak sa naučiť niečo. No je to tým, práve tým počúvaním, že keď počúvam tie nahrávky, počúvam tie americké, nie? Nahrávajte sa. A nahrávajte sa. Nahrávajte sa, dejte si proste nejaký diktafón nebo niečo a zahraj niečo a spätne to uslyšíš, že sa ti to nelíbí. Nemusíš vedieť proč sa ti to nelíbí a to už vyriešiš s nejakým tým lektorem, že? Ale proste to uslyšíš, že to proste není tak, jak to slyšíš z té americké nahrávky, že? Tak si myslím, že to je hodně důležitá věc nahrát. A už jde dost na poslouchání, abys to poznal, že to nezní jako to, co ty chceš. No já jsem dřív jsem hrál a myslel jsem si, že to zní jinak, protože nejsem Američan. Jo. Měl jsem tam takový vysvětlení, že? Ale ono to prostě bylo tím, že jsem to hrál blbě. No ale neměl jsi to podle čeho vlastně jako pořádně učit, že jo? No jasně, ale věděl jsem, že to hrám jako jinak a neměl někdo mě poradit, tak proto říkám, že když uslyšíš, že to hraješ jinak, když ti to bude znít stejně jak ty Američani, tak jsi v pohodě. No to se nestane. Ale když to bude znít jinak, tak prostě to vyřeší nějakým způsobem zavčas. Co to myslím? To já si myslím, že Svaťa velmi dobře podotkol, že nahrávajte si sami seba, vypočujte si to. Aj keď cvičíte určité sklzy alebo niečo na tých začiatkoch, tak to nahrávanie vám vlastne odhalí ďaleko viac, ako keď, lebo pri tom učení vy sami súdite seba, že nikto vedľa vás není a povie, tak teraz sa to hráš na prd, tak daj si to 1000-krát, hej, jak nejakú rozcvičku, tak vy sami zhodnotujete svoju hru. Ak vám stačí hrať tak, ako to relatívne počujete a stačí vám to, tak môže to byť určitá meta, ale pokiaľ sa chcete zlepšiť, je lepšie si to nahrať a vypočuť si povedať, aha, toto mi to nesedí, opravím chybičku a cvičím tú pasáž trebárs, aby sa opravila. Ja bych doplnil k tomu, že to nahrávanie je dobré si nahrávať sám sebe i s tým metronomem, pretože niekde to človek sám nevníma, jestli hraje presne, jak má, tak je dobré si to proste na ten metronom nahrávať sám sebe, takže to sa osvedčilo mne. Mimochodem ten metronom, aby som sa prinútil, že cvičit s metronomem, tak jsem si ho tak mám vlastně na tom kufru, na banjo, a když už chci vyndat banjo z kufru, tak ten metronom musím někam dát, takže tak to mám na sebe někdy takový byt. Ne, vždycky to vychází, ale stačím se. A to byla otázka? Jenom, že k tomu bych jako doplnil, že nikdo se mě neptal, ale doplnil bych k tomu, na těch dílnách se ukazuje, že vlastně největší problém prostě je v tom, nebo že ty lidi prostě hrajou všechno hrozně rychle. Na své možnosti. A v té rychlosti to jako nemá šanci poznat, jestli to je dobře nebo špatně. Nižší je vlastně tu kvalitu. Jako, zkuste si zahrát jako něco opravdu pomalu prostě, a zjistíte, kolik děláte jednak zbytečných pohybů. Prostě, a jako kolik je tam skrytých chyb, které v té rychlosti se jako hlavně, když tu skladbu neumíte pomalu, tak neumíte vlastně, že jo?
prostě fakt to neumíte. Máš, jako doporučím třeba jméno, jmenuje se Andrej Šebán, prostě je slovenský kytarista, v jeho škole říká, není potřeba tlačit ty struny, nebo jako mačkat struny, to je blbost. Ty struny se mají jenom přikládat na pražec a nic víc, není potřeba. Mačkám tak dlouho, dokud to nepřestane brčet a pak už nemusím o to víc mačkat. A to všechno odhalíte fakt, jakoby tím, že hledete každému pomalu zvlášť, třeba přeháním, ale on říká opravdu i ty klavírní technika nějaká, nevím to jméno teďka, ale opravdu radí prostě každou tu notu, uvědomovat si každý pohyb, který co znamená. Že to je trošku sebetrapičství, ale podle mě v tomhle stavě zakopaný ten pes, že prostě v té rychlosti to nemá šanci na to prostě přijít, kde je ta chyba. Zahrajete nám teďka jako strašně pomalou věc, třeba v rychlosti tak 50 km/h. Už mě pomalu. Ty nás chceš nachytat určitě. Strašně velakrát. Já si myslím, že velmi pomáhá dát si metronom na dvojnásobný beat. To znamená, když cvičí tempo v stovky, tak si ho dáte na 200, hej? A ono se vlastně odhalí ta medzera mezi tím, protože vlastně benžisti uvažují v tej medzere. To znamená, že ta medzera se vám zkrátí a působí vám to, působí to na vás prostě plynulejší. Než to, když máte ten metronom na stovky, tak to je prostě klik, klik. Klik a teraz cvičiť takto pomaly môže byť častokrát veľmi náročné, že tá medzera je tak strašne dlhá na tej stovke, že vám proste to príde ako strašne náročná technika, že dosiahnuť tú presnosť. Vtedy vám pomôže ten metronom si vlastne pridať na 200 a ten beat sa vám skráti na polovičku. To znamená, že keď máme stovku, ale keď hrám... Ale hrám tú stovku stále pomaly v tempe, tak mám kratší ten priestor a ďaleko viac ma to udrží v tom uvažovaní. Pre mňa teda, aspoň to funguje na mňa. To cvičení s tým metronomem má dve roviny. Jedno je timing, to je to, co říká tady Cifo, že je to podelené vlastne na ty drobné. A potom je vlastne jakože rytmus, to znamená, že bych měl zahrát 4 nebo 8 not na nejaký jakože tiknutí, takže musíte to chápat jako dvě věci. Jedno je timing, jedno je to vlastní následování nota po notě, která má svoji délku. A pak je vlastně rytmus, kdy je na začátek metronomu je začátek nějaké 8 not, 4 not nebo kolik si zvolíte. A do toho je to je vlastně rytmus. Že něco jiného je zrychlovat a něco jiného předuspořádat. Uspořádání těch not tak, během tak, toho... Tak, že to jsou dvě různé věci. Někdo hraje s metronomem a říká si, že je to v pořádku, ale timing nemusí mít zrovna, že jo. Takže... Musíte skupinky not prostě se mu zhluknout třeba k sobě, že se mu to blbě hraje. To je přesně ono, jo. Takže... Vypadá to jako hrozný pitvání, jo, ale jako to vlastní zkušenosti, až teda tady kecám, jako nejde si nečistá, ale vlastně zkušenosti vím, že jsem to dřív jako neslyšel. A dneska, když si posetí ty nahrávky, tak noty, které jsem hrál, jako v pohodě. Ale teď musí být blbě, prostě v tomhle tom ohledu. Ty noty prostě nebyly na té mřížce, jako mě to ruší. Jako. Když si poslechnete všechny prostě dobrý muzikanty, tak dělají chyby, spoustu, ale dělají to do rytmu. Prostě, to je, jo, jo, je to tak.
Jasně, zkrát se udělá chybu levačkou, že jo? Pravačkou neudělá chybu. Plus chceš říct? Yeah, with metronome is a lot of exercise. And in Barcelona, because bluegrass is not really popular, so I play with a lot of jazz and blues guys. I'm not a jazz player, but they use the metronome in a really crazy ways, you know. But one really simple is to play on 2 and 4. I guess you know what to play 2 and 4 and one instead of ta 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 ba da ba da and the. The accent is different, is it? The other is Druhá věc je u té hry na banjo, alebo teda na akýkoľvek nástroj, je vlastně ten pocit zase, to je ďalšia vec, hej, to čo vlastně tí Američania volajú ten groove, ktorý oni vlastně cítia od toho, že vyrastajú v tých podmienkach, to je zase druhá vec tej hry, že my sa toto sa vlastně učíme my dosiahnuť nejakým spôsobom. Američan vyrastá v tých podmienkach, ktorých to má a zo vlastnej skúsenosti viem, že oni toto berú ako to svoje know-how, že proste prečo ten bluegrass nie je inak ako ten európsky trebárs, hej? Že toto sa my zase učíme, že vieme zahrať presne, vieme zahrať všetko, to, že sa bavíme teraz, že s tým metronómom, ale ďalšia vec je ten nadlevel pre toho hráča, je, že ak dosiahne určitú úroveň, je tam proste ten pocit z toho, aby to naozaj fungovalo, a to sa týka hlavne hry trebárs v kapele, hej? V kapele je naozaj veľmi ťažké dosiahnuť to, že štyria ľudia, ktorí sa učili doma separátne, sa stretnú niekde, že my dáme dohromady kapelu a teraz toto všetko spárovať, je to, aby zase našli ten spoločný feeling. A to je ten nadlevel u tej hry, že keď to začne pasovať medzi sebou a že tí hráči sa dorozumejú, tak vtedy to môže krásne fungovať aj v tej kapele a tá kapela má to, čo vlastne potom počúvame na tej scéne, že tá kapela vám proste ide v tom jednom duchu, znie vám to proste príjemne a tak ďalej. Takže to sú potom také tie ďalšie veci, ale tým by som sa zaoberal, až keď dosiahnem určitý level a začnem sledovať, že ako je to s tým pocitom. A vlastne si môžete všimnúť, že aj my štyria sme v podstate každý odlišný, ako keby. A to je tým, že každý do toho vkladáme ešte seba. Hej? To už potom príde asi tá ďalšia vec toho hrania, že každý do toho vkladá ešte svoje pocity a preto tá muzika je taká pestrá podľa mňa, že každý sme individuálni a môžeme do toho vložiť niečo ešte svoje a preto každý hráč znie trošku inak, ale snažíme sa v princípe o to isté. Ale to si môžete všimnúť, že keď si vypočujete nahrávky, tak hneď vám je jasné, že to je Bela Fleck, toto je Tom Adams, toto je Jim Mills, pretože každý má ten svoj, ten vklad ešte, ten osobný, vlastne urobiť tu Ron Block, hej, presne typický hráč, že to je, toho poznáte, aj keby ste to pustili o polnoci. Ale je to presne o tom, že on si ten štýl tak upravil podľa seba, alebo podľa toho, čo jemu sedí, tak to viete spoznať. Takže to sú ďalšie tie levely, ktoré potom k tomu prichádzajú. Aj. Aj. Okay, thank you. Zahráme nieco? No. Jakou? To sa trošku inúčo. Čo? Tak čo, ten homsi, doma, alebo nejaký? Môžem. Thank you.
nabudilo v tom. Tak dáš si? Svaťa ide, on si dám. Thank you.
Model with the new fashion non-picky thing about the 24 frets. And I've been playing many years neck with banjo that I really like. But I really like all the banjos made from Robin Smith. And I like this mahogany ring, and I really like because it's, you know, the bell is, you know, for my playing I'm not really a straight banjo player, you know, but I love Earl Scruggs, Tom Adams, Jim Nielsen, Ron Block. You know, but in Spain, I saw on Facebook, you. So for my playing, I prefer to play more. Banjo, který jsem si vyrobil, a hrám na to, protože je to lehoučky. Takže to je všechno. Z čeho jste to dělal? To je lehký. To je tamsto. To je tamsto výrobce. V podstatě, ale není to tak, jako, že je to z hliníku. Takže, hliníkový jako tóny má? Všecko je z hliníku. Jo, takhle. Takže je to lehký. To mě vyhovuje, protože mám zánět nervu a kdo má se s tím háčet, že asi těžký. Ten mám bronzový, že? Ten je bronzový, ale je odlehčený. Takže. Kvůli tomu, že je to lehký. Já mám právě ten čas příběh, na tohleto příběh, které mám, ale si nechám pro sebe. Ale já myslím, že když jsem začal se takto oku orientovat v těch nástrojích, tak si myslím, že většina benžistů, když by se jim odklopila takhle tady odřízla lepka, tak na mozku mají napsáno Gibson. Můj pocit. Takže to byl důvod, proč já jsem hledal prostě benžo, které by splňovalo to, co jsem já chtěl, a tohleto, řekněme, že to splňuje. Já jsem letos v Velikonocích jsem se zúčastnil takového workshopu od Jima Millse v Severní Karolíně, a tam těch benží, abych to správně řekl, má teda opravdu tunu a hrajou všechny teda skvěle. Ale začali, je to daleko jako dražší koníček, jako na nějakých, řekněme, 7-8 tisících dolarech začala ta nejnižší jeho prodejní cena těch nástrojů, a tak bych musel prodat asi auto, nebo nevím, jestli mi to manželka dovolila, ale takže tak to bylo. To bych sem si asi, to by se mi líbilo, ale na to moje hraní. Takže máš standardní Eurostrax model? Ano, to je standardní Gibson Eurostrax model. Ale hraje roli dost jakože nastavení, ne? Z roku 92. Chlapci si země dělají, já jsem takový kobylkový král, protože mám kobylek plný šuplík, ale dělají si země srandu, že někdy hrají na dvě kobylky naraz, když to nestihnu vyměnit, ale je teda pravda, že jsem si s tím tak dost hrál, že když jsme hráli, když to zkoušíme, hráli jsme jako instrumentálku, tak jsem vlastně každou tu verzi hrál na jinou kobylku. A někdy to tak vlastně dopadá, že už, ale vzhledem tomu, že to je cesta do pekla, to je, no, takže člověk pak není nikdy spokojen, tak jsem se na to vykašlal. Ale jako smysl to skutečně nemá. Nicméně pořád je to moc tohle. Říkám, je to super, tak mi ho stačí.
because you know, we only play like one tune with band with different bridges each time. Ja len odpoviem na otázku. Momentálne hrajem na Gibson 250, je to zo 70 rokov. Vybral som si ju náhodne na odporúčanie môjho kamaráta a som s tým banjom veľmi spokojný. Aj keď teda prešlo chudátko jednou chorobou, že praskla blana, čo je veľmi u banja taká citlivá záležitosť, pretože sa vám to banjo úplne rozhasí. A takže prišla tam úplne nová blana, tak teraz sa to trošku zotavuje, ale myslím, že je to na dobrej ceste, takže používam momentálne toto banjo. Dobre, dotaz ešte ty? Bude tu třeba, kde sa prozmienil? Ešte jeden dotaz. Jasne. Když začína cítit, že sa chce hrát, tak je lepší teda poslouchat nahrávky, nebo začít z té druhé strany, že začne hrát podle toho. Jako jestli to prostě prostě poslouchat a zkoušet to, co slyším, a nebo hrát z druhé strany. Musíš zároveň. To se nevylučuje, ani nemůžeš to oddělit a nemůžeš začít jenom jedný nebo druhý. Musím začít zkoušet roli a poslouchat ty nahrávky. Tak to je prostě opravdu zároveň. Večer, když už nemůžeš hrát v paneláku, tak posloucháš. A dokud na tebe nebušej sousedi, tak hraješ. Je třeba dobré, když někdy naozaj máte tu tabulaturu, čo je teda výhoda u tej, třeba u tej Skraxovej školy, která má aj tu CD-čkovú verziu, že ta tabulatura zodpovedá k tej nahrávke, takže treba si to sa to z tej tabulatúry naučiť a vypočuť si, ako to hrá naozaj ten hráč, že hľadať tie nuancy toho celého. Ale presne, že to je proces, ktorý je súbežný. Pretože zase tá znalosť toho čítania tých tabulatúr alebo nôt je zase dobrá do budúcna a všetky tie informácie, ktoré by som musel pracne a niekde sťahovať z nahrávky, ktoré ako to naozaj vedia ľudia, ktorí majú dobrý sluch a vedia, že aha, už pri tej znalosti hry vedia sťahovať nahrávky, ale v začiatku treba to naberať z tých informácií, tu je nejaký sklz, tu je toto, hej, 2, 4 a tak ďalej, naučiť sa to čítať, takže to je proste, to je cesta rovnocenná. Inak, ako ja udám takovú Petru Brandy, si tady videl, nezbytečne plachý, ale udám mu reklamu, tá jeho škola, proste, ktorá je úplne pro začátečníky, tak to sa mi zdá dobrý, toto to by sa navšiel tiára, ktorý vypadá trošku nelogický nástroj, ale jako... Ne, tak tam se hraje prostě brnká se příklep, až to se hraje na vedlejší struně znova, to stejný, tak to jsem nikdy nepochopil, ale tam právě vždycky ten i takový začátky, prostě, že tam hraješ toho kozla a tak, a tím, že máš tu pedagogickou praxi tak jako roku, tak mně to prostě přišlo, protože jsem mu to natáčel vlastně, tak jsem si říkal, takhle bych se jako na to naučil prostě, takže je i tady taková škola ještě Petrova. Můžu si k tomu, že když ještě tak já se cítím trošku jako provinile, protože jsem napsal dost těch tabulatur, když se to pak vydalo a kdyby se bude toho učení kudáci hrát a nejde jim to. A propadají zoufalství a tak dále, tak proto jsem vlastně udělal to poslední školu, která se jmenuje pětistranný banjo úplně od začátku, kde se vlastně začíná tím, že se rovnuje a mění se ty akordy. A to si myslím, že je jedna z důležitých věcí. Ty tabulatury všechny, my jsme toho zkrátce jako prošli všichni a naučili jsme se ho v rámci našich možností. Ale mám pocit, že spousta lidí se upíná v té tabulatuře moc. Souhlasím. V tom ohledu se cítím jako zločinec, že jsem rektory napsal vlastně. Protože je potřeba umět hrát i podle toho, že kamarád hraje GCD a do toho je potřeba něco hrát. Do toho je potřeba 8 not zahrát prostě, do těch akordů. No, něco tam jako koncepce týhle hudby je ta, že my jsme všichni skladatelé. Potřebujeme hned od začátku začít trénovat to, že já jsem se rozhodl, že v prvním game budu hrát basový rol, anebo přirozený, anebo přirozený, a tak dále. No, tak jenom hned, já varuju před tím upínat se k těm tabulaturám, považovat to za naučit se Brandeisovu školu hry nebo Skraxovu a bude to. Není to vůbec tak. Souhlasím, naprosto souhlasím. Je to musíte prostě umět zahrát v hospodě, když je to na tři akordy, tak musíte umět hrát G, prostě do toho G si vybrat nějaký rol, jeden, dva, nebo prostě to je jedno, pak je tam C a pak je tam D, že jo. Abyste uměli tohleto a k tomu následujou všechny ty školy, kde se naučím nějakou skladbu, i tak, jak to hraje Petr Brandeis, že jo, protože to tam je v té škole napsané. Ale prostě myslím si, že základ je jakoby pracovat na tom rytmu, timingu a na to stačí akordy a roli.
Já si myslím, že nebo potvrdím to, že ta hudba nám má přinášet radost. Že? Takže to je, myslím, základní věc, kterou bych tam v tom viděl. Takže než si člověk projde tabulatoru na něco a chce si zahrát s kamarádama, tak mu to bude dlouho trvat, než tu tabulatoru se prostě naučí tak, jak si, aby se do toho trefil a hrál to tak, jak by asi měl. Takže si myslím, že podnější bude skutečně ten přístup k tomu aspoň nějak projít a zahrát si a přinášet mu to radost. A když moje dcera, když doma hraje, cvičí na piano, tak toho mnohdy plače, že jí to nejde. A jí teda 17 už, tak teď už neplače tolik, ale plakávala, tak se mi říkal, ani muzika ti má přinášet radost, takže žádný pláč, tak už viděli tady. Ještě tak to záleží, kdo je jaký masochista, že jo, takže to je, to bych jakože, někdo se prostě u toho. Jinak v tomhle kontextu ještě bych chtěl svou zkušenost, kterou jsme udělali s Richardem, jsme dělali před měsícem dílnu takovou housle benchu, já jsem si říkal, udělali společnou teoretickou přednášku krátkou, půlhodinovou, tak jsem to tam všechno, co si myslím, že to nejnutnější, potřeba vědět a Sifona konec říkal, že teda, že si to vůbec nepotřebuji vůbec vidět prostě, takže to přišlo dobrý, že vlastně to banjo vlastně je takový jako víc o té vizualizaci asi, jako ve vztahu, v kontrastu k těm housli, ta teorie prostě potřebuji. Tak k tomu asi ty tabulatury jsou jakoby dobrá pomoc, ale podle mě potom ten cíl jako spojit ty tabulatury s tím sluchem a s tou teorií, který určitě jako to nemohlo jako dost učit. Ale nevím, teorie, no. Když vám to přijde do teorie k ostatním benžistům, taky zbytečná jako... Ne, jako tam jako, já jsem zjednodušil, samozřejmě no. Sifu, jako, ale tak teorie jste nerozvírali, ne. Byli úplně vytěšení. Ne. Já si myslím totiž, že tu platí jedno pravidlo, vy musíte s tým nástrojem být kamarád. Hej? Já jsem si vybral nástroj banjo, protože mi se strašně líbí ten zvuk. Hej? A tu platí, mi se třeba zlobí to, čo jsme tu spomenuli, že vlastně máte z toho radost. A to povedal třeba Jens Kruger na workshope, že sadnite si prostě na verandu a to banjo si len hrajte. Hej? Lebo to banjo my jsme momentálně predvedli len v tom duchu toho rolu. Hej? Ale to banjo samotné vlastně hraje toto. Hej, že vlastně ten nástroj je úplně, to není prostě o tom, že já teraz musím valit toto, hej, že najdete si vzťah k tomu nástroju, prostě hrajte se s těmi tónmi, hej. Hladám si hocičo, skúšam si, omily vás dostanú zase na takú vec, že keď sme sa bavili o tom hraní, že vás chcete hrať s gitaristom GCD, tak si skúšajte. Každý omyl vás utvrdí v tom, že aha, tu mám chybné tóny a v podstate mi tam niečo nesedí a začnete vnímať to všetko, to spektrum, prečo to tak je, ako sa to zafarbuje, čo sa s tým dá robiť. Že to je ten level toho ďalšieho, že skúmajte, hrajte sa s tým. A samozrejme cvičte s metronomom, cvičte proste z tabulatúr, cvičte všetko, čo vás ako chce baviť, ale ako nútiť sa do niečoho a ešte nebôž proste počúvať teórie také, že musíte hrať takto, alebo onako, alebo hentak. Proste to tak proste není, pretože každý sme iný, každý má inú tú ruku a tak ďalej. To znamená, že ja si myslím, že najideálnejšie je na začiatku vyhľadať učiteľa a poradiť sa s ním aj trebárs o výbere nástroja a vybrať si proste ten smer, kam to chcem dostať do cieľi. To znamená zvoliť si nejaký cieľ a vyhľadať proste tú pomoc, ako keby už na začiatku nejakého učiteľa, lebo mi to napríklad veľmi pomohlo. Ja som sa učil sám zo školy Marka Čermáka, ktorá je podľa mňa, je tam napísaná nejaká tabulatúra, ale v živote vás tá škola nenaučí hrať. Takže, a to som ja vtedy nevedel. Ja som si kúpil kertak, banjo, kúpil som si Marka Čermáka v obchode a išiel som domov. Ale toto vás nenaučí hrať, to neexistuje. To ako dávam na to krk, že toto vás nenaučí hrať na to banjo, pretože tá škola je napísaná proste na mieru jemu samotnému, ale vám podľa mňa v živote nič nepovie, pretože to nemáte šancu z tých bodiek vyčítať, čo to vlastne je, lebo není k tomu nič. To znamená, že vyhľadať proste niekoho, kto vám s tým pomôže, ukáže vám to a počúvaním a pozeraním sa na toho lektora vám to proste podľa mňa naštartuje ďaleko lepší začiatok, ako potom niekde o rok, že ale mne to tu už nejde ten rol, teraz čo s tým, tak potom zase rok odstraníte chyby, prestane vás to baviť, banjo zahodíte a to je to. S tým naprosto souhlasím, dneska je tých workshopů, alebo prostě jako takových možností, kde se zblízka uvidíte toho lektora,
Petr dělá, že jo, prostě spousta lidí dělá nějaké ty tak jít na to doporučuju to, protože tam je to z nejbližšího úplně, jakože tam to nejblíž uvidíte, jak to je a mnohdy stačí to vidět, jo. Já třeba jsem byl týden v takovém německém festivalu a tam byl ten celý týden Tony Tryška, jo, a každý večer jsme hráli a prostě když hráte spolu, tak najednou to začnete vnímat úplně prostě. On tam udělá nějakou flignu a vy si ho vyzkoušíte, že? A ono to prostě zafunguje a aha, tak takhle to prostě je, takže toto je úplně, to mě dalo moc, jo, tady takovej, tak ještě taková zkušenost. No, tady bylo zmíněno, že jsme vlastně všichni okamžití skladatelé, tady bylo zmíněno, že jsou chyby během hraní. Jak se zotavujete z chyby v reálném čase během hraní? How do you recover from mistake you made during the play in real time? Well, it's try to smile and forget. Well, I play a lot of. Well, one of my problems about banjo player is that I improvise a lot, and I try to make stupid things on the banjo, and then stupid things is going to mistakes. So it's my natural thing about playing the banjo. So. Well, the bad thing in these days is because somebody's going to record, but you know, to me it's no problem about mistakes because. Luis říká, že jeho vlastně přístup je, že improvizoval hodně a že zkouší blbosti a to samozřejmě vede k tomu, že pak hraje ty chyby, ale že si na počátek to zvykne, prostě, no, že se z toho dokáže psychicky dostat. Jako. Je pravda, že teďka četl nějakou studii nedávno, prostě, kde se hodnotilo, kolik jakoby posluchač slyší vašich chyb, jako bylo to procento třeba 38%, protože je jako jedno prostě, ale skoro nic, jako ty chyby prostě skoro nikdo nepozná. No, takže jde o to akorát vy, abyste to, ale když se říkali, že to tváří, že to pozná každý. A jestli můžu, tak já v těch chybě pořád pokračuju, jo, vytvářím další a další chybu a ono to potom vypadá, že to tak máte. Well, depends on the mistake. It's a wrong note. You know, jazz players say that you always are, you know, one fret from the. So it's, yeah. If you lose the tempo like me in the other tune, wait, listen, the other guys. I was listening the guitar. Okay, now I'm not on the right tempo because I was trying to do something. So listening and. Luis říká, že jakoby ta správná nota je vždycky jako hnedka vedle té špatné, to je pravda, ale ne rytmicky. No. Jak zahrajete rytmicky blbě, tak to se správuje blbě. To se nespraví. O to více musíš smát, ale ne. O to potom se. Potom treba nacvičit ten americký úsměv, takže. Jo, budeme třeba, mám ještě jednu úsměvku. Dobré, takže my vám moc děkujeme za pozornost, musím tlačit nás trošku čas, bude basketbal potom nebo něco, tak teď dáme ještě jednu skladbu. Vymysleli jste nějakou? Just a short thing about the before questions about the tap or ear or theory or blah blah blah. I think it's important. It depends on the time you have to play the banjo. If you have 4 hours a day, you can do anything. If you have 30 minutes a day, then I think to me it's really important to structure the time I have to play the banjo. You know, to me one thing is study and one thing is play. To me play is have fun with the banjo. But the study is, you know, with a lot of things. Ta předchozí otázka se říká, záleží strašně na tom, kolik máš na to času. Jo? A když máš málo času, tak o to víc záleží, jak si strukturuješ ten čas, je prostě hrát, nebo cvičit a pak hrát, jak to hrát dost. And just that I want to tap and pick up. No. Go to internet, you can find the tablature, but don't read, and then try to pick up by ear. And then maybe in 50 minutes or something, but the good thing is at the end you are going to know. So mix. Je dobrá metoda, že zkusit si to nejdřív sluchem, když to najde, tak máš tu tabulatu, pokud tam rozjíždíte tabulatura, tak se prostě na to zaměří, že zkusit si to tam najít. Máme písičku? John Hardy. No. Docet. Dáme jedno kolečko. Dajme.